Zajeli jsme se podívat na generální opravu parní lokomotivy 434 2315. V legendách si ukážeme zajímavosti o nesmrtelném motorovém voze řady 810. A úžasné návraty vysvětlí křižování na tratích D3. Vítejte u prvního vydání magazínu Pozor vlak v tomto roce. Je jasné, že po první reportáži nastanou nekonečné diskuse a možná i spory o tom, zda má něco takového budoucnost a zda je to bezpečné. Řeč je o autonomních vlacích bez strojvedoucích na širé trati, které se testují zde na Kopydlnce, tedy na trati Kopydlno-Dolní Bousov. Pozor vlak začíná. Představte si vlak bez strojvedoucího na širé trati, kde hrozí řada rizik. Srážky se zvěří, se stromem v kolejišti po Vichřici, s automobilem na přejezdu a tak dále. Že mluvíme o sci-fi? Kde pak? Systémy pro autonomní provoz vlaku už existují a společnost AŽD je testuje na svých zkušebních poligonech Čížkovice-Obrnice a Kopydlno-Dolní Bousov. Protože jde o vlastní know-how, nejsou autonomní systémy společnosti AŽD zatím přístupné novinářské veřejnosti, což musel respektovat také magazín Pozor vlak v podobě schvalování záběrů a informací zveřejněných v této reportáži. Momentální stav je takový, že pracujeme na takzvaném proof of concept řešení. To znamená, že nejprve jsme museli zkoumat jednotlivé technologie, jejich použitelnost, využitelnost pro vlak. A toto proof of concept řešení v podstatě zahrnuje testování, jak v laboratoři, tak reálné testování. Protože se autonomní systémy AŽD neustále vyvíjejí a doplňují, je potřeba řada testovacích jízd, aby odborníci získali potřebné množství dat. Například proto, aby se neuronové sítě naučily co nejlépe rozpoznávat objekty v zorném poli kamer a speciálních systémů a dokázali předvídat chování všech aktérů dopravních situací, na což pak řídící systém vhodně zareaguje. Existuje ale řada kritiků, kteří nevěří, že autonomní vlaky s lidmi někdy skutečně vyjedou na širou trať. Podívejte, lítají drony bezpilotní a taky se mohlo říct dřív, že to nemá budoucnost. Řeší se auta momentálně a taky bychom mohli říct, že to nemá budoucnost. A vlaky přece jenom mají svý koleje, to znamená, je to daleko jednodušší z pohledu toho, že vlastně vlak jede po kolejích, ale ten automobil může jet na všechny strany. To znamená, že tady si myslím, že ten vlak není tak komplikovaný rozjezdit v tom autonomním provozu bez strojvedoucího. Nicméně železnice oplývá svou komplexitou a větší systémovostí než silniční doprava. Na železnici existuje spousta provázaných systémů, od zabezpečovacích zařízení po automatizační a dispečerské systémy. A všechny tyto systémy musí být vzájemně propojeny. A dalším zásadním rozdílem mezi železnicí a silnicí je ten, že automobil potřebuje k zabrzdění velmi krátkou vzdálenost oproti tomu, jakou vzdálenost k zabrzdění potřebuje vlak. Právě sledujete animaci ukazující, jak se chová autonomní vlak, když včas registruje překážku. Jsou ale případy, kdy se třeba zvěř anebo nepozorný řidič na přejezdu najednou objeví těsně před vlakem. Co se pak stane, když systém sice zareaguje, ale přesto k mimořádné události, tedy ke střetu kvůli nedobrzdění vlaku dojde? Naše systémy situaci vyhodnotí, ihned pošlou informaci do dohledového centra, kde sedí dispečer. Kromě detailních informací o tom, co se stalo, se mu zobrazí i obrazové informace, takže ihned vidí, zdali došlo ke střetu nebo k nějaké jiné mimořádné situaci. Může informovat příslušné složky, ať už integrovaného záchranného systému, nebo správce železnice, či nějakých jiných dopravců, kteří se na té trati také budou nacházet. Podívejte se, co nahrazuje oči strojvůdce. Jde o soustavu kamer a čidel na čele motorového vozu, které nejsou nikdy unaveny a vidí více než člověk. Lidar slouží pro modelaci 3D scény pomocí laserových paprsků. Stereokamera slouží pro vykreslení tzv. Hloubkové mapy z porovnání perspektivy pohledů dvou kamer.
Termokamera slouží pro vykreslení infračerveného záření daného objektu a pak používáme v neposlední řadě HD kameru s vysokým rozlišením. Aby měl autonomní systém dokonalý přehled i v problematických místech, kam nevidí, jako jsou rizikové úseky u trati, vstupy do tunelů či do nepřehledných oblouků, budou tato místa vybavena speciálními detektory přenášejícími další důležité informace do vlaku. Systém tak musí každou sekundu bezchybně zpracovat neuvěřitelné množství dat. Z veškerých senzorů, které používáme, se přenáší data do výpočetního modulu, kde probíhá zpracování těchto dat a k následnému vyhodnocení. Co se týče množství těchto dat, tak se jedná cirka o 1,5 gigabit za sekundu, což pro představu činí miliony informací za sekundu. Když se ve veřejném prostoru poprvé objevila informace, že česká společnost vyvíjí systémy pro provoz autonomního vlaku na širé trati, většina diskutujících hovořila v tom smyslu, že by si obecně do něčeho podobného nikdy nenasedla. Já si prostě myslím, že to je takový pózování, že ve chvíli, kdy ty lidi si uvědomí, že ten vlak jede bezpečně a že se nemůže nic stát, tak do toho vlaku určitě usednou. Systémy pro autonomní vlak vznikají v rámci společného evropského podniku Shift2Rail, který podporuje investice do inovací a výzkumu na železnici. Společnost AŽD dále spolupracuje na řešení některých specifických subsystémů pro autonomní provoz vlaků, také s ČVUT Praha, fakultou dopravní, a VUT Brno, fakultou elektrotechniky a komunikačních technologií. Ty by ve výsledku měly doplňovat již existující systémy z produkce společnosti AŽD. Jde zejména o AVV, tedy automatické vedení vlaku. Tato technologie umí v běžném provozu vlak po souhlasu strojvedoucího sama rozjet a následně ho spolehlivě zastaví v následující stanici. Za bezpečnost v rámci autonomního provozu ale bude odpovědný systém ETCS, tedy Evropský jednotný vlakový zabezpečovač. Příští stanice Český Brod. Opravdu se v dohledné době dočkáme provozu osobních vlaků bez strojvedoucích na širé trati? To závisí nejenom na aktuální vyspělosti digitálních technologií, ale především na důmyslnosti těch, kteří musí z hromady elektroniky vytvořit mnohem dokonalejšího strojvedoucího, než jsou aktuálně ti z masa a kostí. Je tu expresní přehled událostí na železnici. Správa železnic představila veřejnosti výsledky první architektonické a urbanistické soutěže na terminál vysokorychlostní tratě Praha-Východ u Nehvězd. Přišlo celkem 21 návrhů od českých i zahraničních architektonických kanceláří. Vítězem se stal návrh autorského dua Jiří Opočenský a Štěpán Valouch. Výstavba by měla začít v roce 2025 s dokončením v letech 2028 až 2029. Smyslem vybudování této periferní stanice je především umožnit, aby v okolí žijící obyvatelé mohli využít benefitu vysokorychlostní železniční dopravy bez nutnosti zajíždění do centra metropole. Známe výsledky prvního ročníku soutěže Správy železnic Železniční stavba roku. V kategorii železniční mosty a tunely zvítězil projekt rekonstrukce mostu v kilometru 30-130 tratě Liberec-Harrachov. V kategorii rekonstrukce a opravy budov byla oceněna rekonstrukce objektů pro přemístění hasičského záchranného sboru České Budějovice a provozní budovy Správy železnic. V kategorii modernizace železničních stanic a uzlů zvítězila stavba optimalizace tratě Lysá nad Labem Praha-Vysočany, druhá stavba, první část železniční stanice Čelákovice. V kategorii technologické stavby byla vybrána jako nejlepší modernizace zabezpečovacího zařízení v železniční stanici Brno hlavní nádraží. V kategorii projektová příprava zvítězila modernizace a dostavba železniční stanice Praha Masarykovo nádraží. V kategorii liniové stavby byla oceněna optimalizace tratě Český Těšín Dětmarovice. Technickou inovací roku bylo vyhlášeno nové designové provedení přejezdového zabezpečovacího zařízení. V kategorii bezpečná železnice zabudovala stavba GSMR třetí koridor Beroun Plzeň Cheb.
V kategorii rekonstrukce a opravy železničních tratí zvítězila sanace zemního tělesa v úseku Hájek-Dalovice. Cenu generálního ředitele správy železnic získala rekonstrukce mostu v kilometru 1,429 tratě Pňovany-Bezdružice. A konečně v kategorii rekonstrukce historické železniční památky byla oceněna rekonstrukce Negrelliho viaduktu. Železniční společnost Slovensko přivezla první z 5 nových elektrických jednotek od Stadleru, které budou jezdit v síti Tatranské elektrické železnice a Ozmnicové železnice ve Vysokých Tatrách. Jde o klimatizované vozidlo z 91 místy k sezení a 88 ke stání, vybavené počítáním cestujících, kamerovým systémem, zásuvkami, Wi-Fi a samozřejmě prostorem pro lyže, kola, kočárky a podobně. Jednotky budou pojmenovány po méně známých tatranských vrcholech. Tato první se jmenuje Bradavica a ty další dostanou jména Kostolík, Středohrod, Ganek a Vysoká. Z původních ozubnicových švýcarských jednotek si Slováci nechají 2 pro historické a mimořádné jízdy. A teď si prozradíme výherce za minulou soutěž. Sledujete záběry z opravy parní lokomotivy 434-2315, přezdívané Čtyřkolák z roku 1914 klubem historie kolejové dopravy do provozu schopného stavu. Jde o stroj, který v roce 1995 čekal v českolipském Kovošrotu na svůj definitivní konec. Jenže osud tomu nechtěl. Čtyřkoláka 2315 jsme získali výměnou za parní lokomotivu CS400 od jednoho nadšence z Ústí nad Labem. Lokomotivu vlastně nadšenec získal v Kovošrotu v České Lípě, kde ji zachránil vlastně před fyzickou likvidací. Následně mu se nedostávalo ale sil a financí na to, aby se pustil do opravy, takže jsme se spolu domluvili, že mu dáme menší lokomotivu za tu jeho pro něj neopravitelnou a následně teda to bylo na nás se tu lokomotivu postarat, takže jsme posléze našli skupinu okolo Liberce a Turnova nadšenců, kteří teda za náma přišli a domluvili jsme se, že bychom zahájili společnými silami opravu lokomotivy do provozu schopného stavu, že oni přispějí svými fyzickými možnostmi a my, že budeme se starat nejenom teda o tu práci, ale i o financování té opravy. A u peněz se pozastavíme. Současná vládní omezení související se šířením koronavirové nákazy totiž nepřejí podobným projektům. A tak Klub historie kolejové dopravy potřebuje vaši pomoc. Vlastně každou korunu, kterou jste ochotni na záchranu historického dědictví přispět. Číslo transparentního účtu budete vidět na obrazovce po celý zbytek této reportáže. Je potřeba zdůraznit, že lokomotiva přijela do Turnova, kde generální oprava probíhá, v žalostném stavu. V Kovošrotu totiž stála zhruba 10 let a za tu dobu z ní zmizela řada dílů, které byly zajímavé ze sběratelského hlediska, ale také se používaly na opravu jiných parních lokomotiv této řady. Za ty 3 roky se už proinvestovalo přes 2 miliony korun. V těchto penězích vlastně zahrnuta oprava dvojkolí, kompletní sada kol byla odeslána do německých dílen v Meiningenu, kde proběhla podle předpisu oprava. Vyměnily se všechny čepy, hnací a spřažené, obnovil se jízdní profil, udělala se veškerá defektoskopie. V tuto chvíli probíhají poslední práce na opravě rámu, kde se musel kompletně opravit čelník, kde se dělala kompletní rekonstrukce a zadní spřáhlová skříň, kde se měnily v podstatě všechny vodorovné plechy a uhelníky, které byly strávené.
A ještě nás čeká kompletně výroba mechanické části brzdy, která na lokomotivu chybí. Dále budeme vyrábět nové spojniční pánve, které taky chybí. A čeká nás nemalá částka, co se týče opravy kotle. Což znamená vlastně kompletní výměnu trubek, případně podle nálezu i trubkovnic a případně i podle nálezu dalších záplaty. To právě se všechno odvíjí, až když se začne opravovat, ale bohužel ta oprava, její cena se pohybuje někde mezi 2,5 až 3 miliony korun bez DPH, takže to je asi ten pro nás nejnáročnější kus, co se týče finanční stránky. Tak já to opravu odhaduji ještě na takových 5 let asi, když se nám podaří lokomotivu zprovoznit. Možná si někteří z vás teď říkají, že natahovat ruce pro peníze jiných a opravovat si své zamilované lokomotivy umí každý. Věc se má ale tak, že Klub historie kolejové dopravy si v minulosti dokázal z větší části opravy financovat svou činností, ať už to bylo pořádáním nostalgických jízd pro veřejnost či zákazníky, a nebo, což byl vždy stěžejní příjem, půjčováním svého historického vozového parku filmařům. V roce 2020 ovšem filmaři kvůli koronaviru Klubu historie kolejové dopravy oznámili, že ruší natáčení všech 5 už domluvených celovečerních filmů. Což je pro nás obrovská ztráta, to se to neuskutečnilo, a proto jsme požádali veřejnost a vyhlásili jsme veřejnou sbírku, aby nám případní dárci pomohli s financováním této náročné opravy. Všem jsme samozřejmě velice vděční za každou doslova korunu, protože každá koruna je dobrá. Pomůžete také? Pomůžete dostat lokomotivu 434 2 315 s tendrem 516 097 do stavu, jako je tomu na historickém snímku? Myslíme si, že si to Klub historie kolejové dopravy, který letos slaví úžasné 40. výročí, zaslouží. Ahoj všem. Jedněmi milované, jinými zatracované. V době svého vzniku pokrokové, po několika dekádách provozu už ale značně morálně i technicky zastaralé. Na jednu stranu se díky nim zachoval provoz na mnoha vedlejších tratích, na stranu druhou ale měli svůj podíl i na odklonu cestujících od železnice, zejména v 90. letech. Takové byly a jsou motorové vozy řady 810 neboli postarou řady M152.0, o kterých budou dnešní legendy. S nárůstem výkonů v regionální dopravě ve druhé polovině 60. let minulého století začaly tehdejší státní dráhy ČSD stále více pociťovat nedostatek motorových vozů pro provoz na vedlejších tratích. Také nejstarším hurvínkům řady M131.1, které už našeho pořadu znáte, táhlo na 20 let aktivní služby a bylo na čase začít přemýšlet o jejich náhradě modernějšími vozidly. Z toho důvodu začal Výzkumný ústav kolejových vozidel společně s vagónkou Tatra Studénka řešit státní úkol, jehož cílem bylo vyprojektování zcela nového motorového vozu pro vedlejší tratě, vybaveného moderními technickými prvky, ale přitom postaveného na běžně vyráběných a dobře dostupných komponentech. I přes nesouhlasná stanoviska odborníků v oboru bylo opět zvoleno ve světě už opouštěné řešení v podobě dvounápravového kolejového autobusu s jedinou poháněnou nápravou, ke kterému byly vyvinuty i shodně řešené dvounápravové přípojné vozy. Nový hnací agregát, o kterém ještě bude řeč, byl ještě před výrobou prototypu nového motorového vozu vyzkoušen na dvojici hurvínků, přeznačených po rekonstrukci na řadu M131.3. Orchestrion je lehkým dvounápravovým motorovým vozem se samonosnou ocelovou skříní a hnacím agregátem umístěným pod podlahu. Půdorysně se člení na 2 neprůchozí čelní kabiny pro obsluhu, za kterými následují nástupní prostory a mezi nimi jeden nedělený oddíl pro cestující s celkem 50 místy k sezení, na lavicích vždy pro 2 a 3 cestující s uličkou mezi nimi. Přední nástupní prostor je zvětšen o zavazadlový oddíl, který byl z výroby vybaven 5sklopnými sedačkami. 2 z nich naproti dveřím WC ale byly u mnoha vozů demontovány. Nejčastěji se ale zavazadlový prostor využívá pro přepravu kočárku či jízdních kol, pro která to má většina z dosud provozovaných vozů instalovány zavěšovací háky. Pohon motorového vozu zajišťuje hnací agregát převzatý z v té době vyráběných městských autobusů Karosa Eš M11.
Jedná se o nepřeplňovaný naftový motor Lias ML634 a automatickou hydromechanickou převodovku Praga 2M70. Z hydromechanické převodovky je prostřednictvím kloubového hřídele a nápravové reverzační převodovky poháněno zadní dvojkolí motorového vozu. Obě dvojkolí jsou uložena ve zvláštních jednonápravových podvozcích vycházející z patentované konstrukce pana inženýra Rybáka. Z důvodu snahy o co nejnižší výrobní cenu motorových vozů byly do jejich bočnic instalována okna pouze s jednoduchými skly a vyklápěcí horní částí, ačkoliv konstrukce bočnic byla už od počátku připravena pro instalaci dvojitých polospouštěcích oken. Co se naopak podařilo realizovat, bylo vybavení vozu centrálně ovládanými a za jízdy jištěnými předsoudnými dveřmi, které tehdy byly na československé železnici novinkou. Motorový vůz je téměř 14 metrů dlouhý, prázdný váží 20 tun a jeho nejvyšší rychlost je 80 km za hodinu. V původním provedení pojme celkem 55 sedících a oficiálně 40 stojících cestujících. Řízení motorového vozu probíhá především prostřednictvím palivové páky, která přímo reguluje otáčky naftového motoru. Jinak jsou všechny důležité kontrolně ovládací prvky sdruženy v tomto řídícím pultu a v jeho bezprostředním okolí. První dva prototypy motorových vozů, označených ještě řadou M151-0, byly ve Studénce vyrobeny v roce 1973 a ihned začaly být zkoušeny jak na okruhu v Cerhenicích, tak i v běžném provozu na tratích v okolí výrobního závodu. V letech 1975 až 1984 pak bylo v 7 sériích vyrobeno neuvěřitelných 676 vozů, označených řadou M152-0, a k nim ještě 2 širokorozchodné vozy řady M152-5 pro slovenskou širokorozchodnou trať. Tyto motorové vozy, v roce 1988 oficiálně přeznačené na novou řadu 810, se tak staly suverénně nejpočetnější řadou hnacích vozidel v Československu. Je však nutno dodat, že takto to československé státní dráhy rozhodně původně neplánovaly. Původním záměrem bylo nakoupit jen 160 těchto vozů vyloženě pro provoz na lokálkách s tím, že provoz na významnějších tratích budou zajišťovat 4nápravové motorové vozy, především nově vyvíjené řady M475-0. Protože ale jejich dodávky se stále opožďovaly, až nakonec celý projekt po vyrobení 2 prototypů ztroskotal, objednali ČSD další série orchestrionu M152-0. Provoz totiž naléhavě potřeboval nová vozidla a jiné motorové vozy prostě nebyly v Československu k dispozici. 810 tak často zajišťovaly provoz i na řadě hlavních tratí, pro které nebyly vůbec určeny. A i když zejména po roce 2000 prošla řada vozů různými modernizacemi a rekonstrukcemi, nezanedbatelný počet je jich v provozu dodnes. Ostatně myslím, že i mezi diváky našeho pořadu se nenajde nikdo, kdo by se 810 alespoň občas nesvezl. Dnes jsme si společně představili původem slovenský motorový vůz M152-0604, který je od roku 2014 jako muzejní udržován členy turnovského spolku Kolejklub. Zjednodušená doprava. D3 je zabezpečení jízdy vlaku na trati telefonem mezi výpravčím pro celou trať, tedy dirigujícím dispečerem a vlakovou četou, dnes pouze strojvedoucím. Nehody na takto zabezpečených tratích vzrušily veřejnost v loňském roce. Odsuzování tohoto způsobu organizace dopravy je nespravedlivé. Nesmíme totiž pomíjet, že je používána i tam, kde by měly být výpravčí, nehledě na různá vylepšení v posledních desetiletích. Jde o český vynález poprvé použitý ještě za starého Rakouska na kladensko-nučické dráze. Za první republiky nastal velký rozmach zjednodušené dopravy, odborníci o ní hovořili na mezinárodních kongresech. ČSD vydali k jejímu řízení předpis D9, později D3. Křižování je vyhnutí vlaků opačného směru při jednokolejném provozu. Křižování na tratích se zjednodušenou dopravou,
klade na všechny zúčastněné pracovníky zvlášť vysoké nároky. Křižování je dovoleno zásadně jen v dopravnách, které mají nejméně 2 dopravní koleje. Křižování s použitím manipulační koleje povoluje a podmínky pro ně stanoví správa dráhy. Pravidelné křižování určuje sešitový jízdní řád. Při mimořádnostech ve vlakové dopravě smí pouze dirigující dispečer křižování měnit, přeložit je do jiné dopravny. Dirigující stanice tratí se zjednodušenou dopravou jsou vybaveny vjezdovými i odjezdovými návěstidly. Vlakovou cestu stavějí výhybkáři. Především jsou však obsazeny výpravčím, který současně plní funkci dirigujícího dispečera. Motorový osobní vlak se blíží k dirigující stanici Vimperk, kde už čeká manipulační vlak, se kterým bude podle jízdního řádu pravidelně křižovat. Bezpečné křižování vlaků v dirigující stanici zajišťuje výpravčí s pomocí výhybkářů. Při tomto křižování nelze poznat, že jde o trať se zjednodušenou dopravou. Vlakvedoucí se tohoto křižování vůbec nezúčastňují. V dopravnách dirigovaných tratí, ve kterých nejsou ani výpravčí, ani jiní pracovníci dopravy, je bezpečné křižování vlaků náročnější. V dopravně Lčovice budou pravidelně podle sešitového jízdního řádu křižovat manipulační vlak 88 626 a motorový osobní vlak 18 107. Dopravnu Lčovice na trati Strakonice-Vimperk, která si zahrála i ve filmu Trhák, dnes už nenajdeme. Padla za oběť takzvané optimalizaci a je z ní pouhá zastávka. Křižování bylo vždy jádrem zjednodušeného řízení dopravy. Však také pouhých 5 let po vydání prvního předpisu v roce 1931 bylo zcela přepracováno. Manipulační vlak má přijet do Lčovic jako první. V sešitovém jízdním řádu nemá značku lichoběžníkové tabulky, proto může vjet do dopravny bez zastavení. Výměny v dopravnách jsou zpravidla uzamčeny na první kolej, aby byl vjezd prvního vlaku bezpečný. Vjezdovou kolej určenou jízdním řádem může měnit pouze dirigující dispečer. Vjezd druhého vlaku do dopravny smí dovolit vlakvedoucí manipulačního vlaku teprve tehdy, až zajistí postavení jeho vlakové cesty. Tímto úkolem pověří jednoho z průvodčích a vydá mu z hlavní soupravy klíč od výměny. Druhému průvodčímu dá příkaz, aby označil osobnímu vlaku místo zastavení. Vlakvedoucí se ještě přesvědčí, jestli manipulační vlak uvolnil zadní námezník. Už je nejvyšší čas, aby ohlásil dirigujícímu dispečerovi příjezd manipulačního vlaku. Současně mu oznámí, že zajistil bezpečný vjezd motorového osobního vlaku do Lčovic. Navíc však dostává od dispečera příkaz, aby připravil vlakovou cestu pro jeho odjezd. To ovšem znamená, že místo zastavení osobního vlaku označí tentokrát sám. Nezapomene na zápis do telefonního zápisníku, dirigující dispečer do grafikonu splněné vlakové dopravy. Pokud manipulační vlak přijel z přilehlé stanice, musí vlakvedoucí ohlásit příjezd do dopravny také výpravčímu této stanice. Podle příkazu dirigujícího dispečera posílá vlakvedoucí druhého průvodčího, aby postavil vlakovou cestu pro odjezd motorového osobního vlaku. První průvodčí zatím postavil a uzamkl vlakovou cestu pro vjezd. Protože motorový osobní vlak přijede proti hrotu, musí průvodčí odevzdat výsledný klíč zpět vlakvedoucímu. Vlakvedoucí podle štítku u klíče pozná, že je vlaková cesta postavena správně. Klíče od ostatních výměn, pojížděných proti hrotu, má u sebe a vlaková cesta je volná. Vlakvedoucí posílá průvodčího zpátky, aby dal před krajní výměnou návěst přiblížit motorovému osobnímu vlaku. Druhý průvodčí už staví vlakovou cestu pro odjezd. Strojvedoucí motorového osobního vlaku má v sešitovém jízdním řádu vedle názvu dopravny Lčovice lichoběžníkovou tabulku. To znamená, že je druhým vlakem
a tabulku musí chápat jako vjezdové návěstidlo s návěstí stůj. Pouze tehdy dává-li vlakvedoucí nebo průvodčí prvního vlaku před krajní výměnou návěst přiblížit, nemusí strojvedoucí druhého vlaku zastavit před lichoběžníkovou tabulkou. A to je právě náš případ. Hned po příjezdu se vlakvedoucí osobního vlaku dozví, že má připravenou vlakovou cestu i pro odjezd. Současně s hlášením příjezdu do dopravny proto požádá vlakvedoucí druhého vlaku dirigujícího dispečera o svolení k odjezdu. Ostatně pobyt tohoto motorového osobního vlaku v Velčovicích je stanoven na 1 minutu, protože dispečerovi ohlásil vlakvedoucí prvního vlaku příjezd do Lčovic už předtím, může dát vlakvedoucímu druhého vlaku souhlas k odjezdu. Kdyby vlak odjížděl do přilehlé stanice, ohlásil by dirigující dispečer nejprve předvídaný odjezd výpravčímu této stanice. Všechny podmínky pro bezpečný odjezd jsou splněny a vlakvedoucí může motorový osobní vlak vypravit. Při odjezdu se vlakvedoucí i strojvedoucí pohledem přesvědčí o správném postavení výměn. Výměny pojížděné po hrotu zamykat nemusíme. Protože motorový osobní vlak už odjel, může vlakvedoucí manipulačního vlaku dostat od dirigujícího dispečera svolení k posunu. Křižování vlaků v dopravně Lčovice na trati se zjednodušenou dopravou proběhlo úspěšně, bez časových ztrát. A posun manipulačního vlaku může začít. Loňské nehody vyvolaly opatření, která mají omezit chyby člověka. Uvidíme. Každopádně zjednodušené řízení dopravy, stejně jako v minulosti, umožňuje efektivní využití málo frekventovaných tratí a má své místo i v současnosti. Příště budeme umývat vagóny. Jsme skoro v závěru, ale ještě soutěž. Ptáme se na opravu, jaké parní lokomotivy sbírá peníze Klub historie kolejové dopravy. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. února tohoto roku. A o co hrajeme? Pro 3 z vás jsme připravili originální drážní karty Pozor vlak. To je vše, mějte se krásně a železnici zdar. Vítejte u prvního vydání magazínu Pozor vlak v roce 2021. Ještě jednou, ano, v roce 2021. Jirka neumí mluvit. 1, 2, 3. Kdo sem nepatří? Takže hele, kouk na mě, můžeš. Ahoj všem. Dobrý, ne? Já nevím, proč to píšu vždycky tak složitý. Tak ťuk na mě, kouk, úsměv jedem. Ahoj všem.